večer, nebo dobrý den, to je jedno, kdy to uvidíte. Původně jsme v roce 2020 měli připomínat 110. výročí narození žateckého rodáka, skladatele Karla Rainera, terezínského vězně a člověka, který byl součástí moderního proudu soudobé vážné hudby, žák Aloise Háby a E.F. Buriena, u kterého působil v divadle ve spoustě představení, které ve 30. letech ovlivňovaly avantgardní proudy nové interpretace folklorní hudby. To, co dneska uvidíte v té krátké verzi, tak se jmenuje, nebo má předujímat ten projekt Rheinkerkatze. Je to spojeno s jménem Karla Rainera a pianistka a zpěvačka Aida Mojačič uchopila část věcí, které jsou spojeny asi s nejzajímavějšími věcmi, které Karel Rainer napsal ve spolupráci s Norbertem Friedem, dalším svým kamarádem, nebo svým kamarádem, se kterým byli vězeni v terezínském ghetu. A to z divadelního představení staročeské Ester, což v podstatě mělo být adekvátní vyjádření odporu vůči nacistům, protože příběh Ester je vlastně podobná věc, jako je holokaust. A druhá věc, květovaný kůň, což je náhrada vyučování pro děti, které byly nacisty vyhnány ze škol a Karel Rainer s Norbertem Friedem se snažili nahradit vyučování pomocí hudební abecedy. A aby ten projekt reinkarnace byl nějaký, nebo Rainerkace, reinkarnace to vzniklo, nějakým způsobem vázán ke Karlu Rainerovi, tak bychom měli zmínit, že Alois Hába jako vynálezce čtvrtonové hudby a autor toho, co se mělo hrát na čtvrtonové piano, tak našel v Karlu Rainerovi toho člověka, který to na to čtvrtonové piano právě hrál. Takže snad tahle ta evokace a tahle ta začáteční fáze toho, co snad nakonec vyjde příští rok, až veškerá karanténní opatření skončí, tak snad to rozšíříme a zvětšíme a bude to trošičku širší a víc nápaditější než jenom tahle ta základní struktura, která nás napadla tento večer. Thank you.
To byla část nebo interpretace Rainer Katze písně z představení staročeské Ester, která vlastně se hrála v terezínském ghettu a nedochovala se celá instrumentace. Vlastně to zůstalo v paměti těch účastníků, těch herců a těch zpěváků. Když to druhé, co vlastně vytvořili Karel Rainer s Norbertem Friedem, květovaný kůň, to vzniklo těsně před internací v terezínském ghettu a to zazní teďka v interpretaci a Rainer Katzi Heidi Léčič. Ústřední melodie Květovaný kůň.